Co? Kde se? A není 10 nějak málo. No. No. Možná to ještě skoro půl hodiny. No, ale to je málo. Půjdeš na Minecraft. Tu hádku. Ježiš, zase nějaká. A právě. Já jsem ho hledala hodně dlouho. A to, že to... Pro mě tam nejde skákat. Ty jsi kde momentálně?